Dobrý den. Dnes vítejte na sídlišti nad Lužnicí, ulice Náměstí Přátelství. Po letech se mi vrací tato krasavice do nabídky. Je to byt 3+1, je za zajímavou cenu, takže neváhejte. A víc si řekneme na prohlídkách. A kdybyste mě neznali, já jsem Andrea Kohoutová a jsem vaše realitní makléřka. Naschledanou.